Čau lidi, vítám se z dalšího videa a dnes jsme tu s Hrymenem a Malerno, obsa je tu se mnou Foxy. Zdravím všechny piráty z Foxyho zátoky, já jsem totálně vyřízený. A tohle se hraje střílečka, jsem tu společně s Foxem a jdeme jim to pěkně natřít. Doufejme. Jihýba. Přístaje je noob. A my jsme pro. Kam? Máme dobrou stranu? Yes, London! Nice, máme dobrou stranu. Sakra, já jsem si nevzal broku. Kdyby někdo nevěděl, o co tady jde, je to prostě je to o tom, střílečka. Že prostě je to střílečka, kdo má víc bodů, tak ten vyhrává. Jo, jo, okay. Jasně, když uvidím typa na střílám. Typan! Léčím se. Mrtvej. Dobrý. Granát. Já kopil jsem to. Já taky. Granát jsem dostala, pořádné. Jako. Já vím, já si beru broku, beru si broku. Když tak my jsme vždycky s Fredem, nebo vždycky. Často skoro mám, vždycky. Často máme při sobě. To nejde žádný týpe, tak to využij. A jdeme do boku, pojďme jim do boku. Tady bacha, tady budou. No, já, jap, dostal to. Ty jsi ho vyžral. Ne, ty jsi ho vyžral, ty já dostal asistenci. Já jsem nedostal nic. Bacha, nezad. Koupil jsem to. Cha, já jsem ho zabil ještě pistolkou. Já jsem to koupil. Bohužel to je nevýhoda, já si beru teďka zrovna to. Používají radar, hoší. Do prčic. Já nemám heal. No! Jeden je skoro mrtvý. Já jsem ho dal. Hej, víš co, beru snipku. To není až tak špatný nápad. Mě tady zase šijou od někud. Mrtvej. Já hlídám tu jednu stranu, jo? Ty se zabil? Já jim střílám teďka do palic. My jdeme tady s týpkem s nějakým Dry Skyper, tak jdeme do boku. Teďka jsem vám použil to, ať když tak tušíte, kde vylezou. Dal jsem pár kilíčků, ale týpek mě snipenul, bohužel. Nevím. Asistence ze zadu mi jdou. Nemám, já už nemám metky, ty. Ty děláš srandu? Ne, mám jenom jeden. Nejspíš. Používám. Tak, dva týpci jsou mrtví, zbavil jsem se nepodstatných lidí. A když tak Freddy to hraje díl, jo, jenom tak, abyste věděli. Jo, protože mám level 11, překvapivě. Mám level 5. Se to začal hrát včera. Hej, ne, ty máš o hodně víc toho levelu udělanýho, ale ne, víš co, já prostě dostanu 11. level dřív než ty 5. Ty jsi mrtvej. Já vím, mě týpek taky snipenul. Odkud? Vidím, a než ho nejde zabít, kámo. A jo, on má Eminu. Hej, jde bokem, jdu do něj. Tady jde týpek jeden. Jsem si ho tady všimnul. To je takový uklidňující pocit, když hráš proti těm hráčům a střílíš do nich. Můžeš se třeba na někom vybít. No, akorát, bacha, jde k tobě, Davo. Ten netuší, jak ho střelím do tý palic. Používaj radar. Vem si tu pistolku, ty retard. Dobrý. Jenom jsem radar. To prčit. Hej tady, pojď! Hej, týpka se mi nepovedlo zabít. Má houfničku ten týpek. Bacha. Vidím. Dobrý, mám ho. Použiju vám radar, tušíte. Tuším. Že jsem mrtvej. Takže jsem právě viděl, jak tě borec zabil. Tak ho snipej. Já jsem si vzal teď na rychle broku. Protože jsem tušil, že tu... Mě vždycky zabije ten třetí, hele. Já ty první dva zabiju, ale třetí mě sundá. Kde jsi umřel? Umřel jsem to na té jedné straně. Tam, kde právě ten jeden červený umřel, tak tam jsem poblíž umřel. Bacha do kolem busu. Kolumbusu? Probíhá, bacha. Dobrý. My jsme na tom hladem. Dobrý, já nemám ještě hlad. Lidi se rozumí. Ty pak mě zabil. To jsme projeli. Fakt? Tamo ne? Tolik to není, to můžem dorovnat. Zas neházej flintu do žita, jo? Okej. Okay. To se nedělá, jako jo? Teď jsme je dohnali.
Nedohnali. Jsem mrtvý. Doháníme, hoši, pojďte. Pár kilů. Já už vám to nebudu kazit, tak? Budu jenom snipit. Pojď, další! Pojďte, hoši. Jdu na to. Kámo, 2 kilo a vyhrajem. Nedáme. Já jsem se nestihl. Toto jsme projeli totálně. Totálně. Jako fakt totálně jsme to projeli. Na plný čáře, lidi. Máme něco z Robloxu. Ne, kámo, sorry, teďka nebude Roblox. Ach jo, ani Open Petu. Ani to ne. Až se na co těšit. Já chci Open Petu. Tak dáme další battle. Dáme další battle a potom bude Roblox. Bude Roblox. Pak bude Boblox. Potom ho možná natočíme. A dáme Open. Netuším. Hej, možná bych si mohl koupit tu co by to tak mohlo dělat? Prostě budeme hrát my do 15 minut. Kolik je? Teď máme 6 minut přesně. Super. Tak, ať je tam Saumil, ať já můžu hrát svoji broku milovanou. Není tam Saumil, je tam Ford Londýn. Co? Jsem tam Londýn, já jsem tam na stejnou mapu Londýn. Ne, nechci furt Londýn. Jdu pryč. London. Ale asi... Jsme dobrý, strana cool. Strana cool. Hej, poběž za mnou, prosím. Mačka, tady půjde ty pan, jako to mě nemůžeš nechat, to tady jako nebránit zas. Tady tu stranu si pohlídám, jako jo? Dobře, asistoval jsem. S tebou. Jsem mrtvej. Rozhytil jsem ti ho. Díky. Jo, Foxy pro asist, Freddy pro. Čekej, Freddy. Přebijím. Freddy, prosím, čekej. Kde jsi? Týpek nečekal. Dobrý, díky. Na druhý, hop. Jsem mrtvý. Nějaký týpek mi tady pomoc. A jo, vidíte tam, bacha. Bacha jde k spawnu. Postarám se o něj. Mrtvej? Pohodka. Kde jsi, nebo? Pohodka, já dostal jsem to rozad. Freddy, kde jsi? Na tu stranu, jo, přesně tady na tý bacha, dva týpci. Kde ti pomoct? Kde, Freddy? Tady vidím. Dobrý? Ne. Žiješ? Proč, ne. Bacha, je tam. Reptical Cobra, jo. Asi si beru... Tak Reptical Cobra je mrtvá. Beru si těžký kulomet, jo? Fakt? Ty jsi skupil těžkák? No, jasně. Tam zase mě tady dali, jo? Tady, jo. Já beru broku. Beru broku, jo? Dám ti tam to, ať hezky vidíš. Zase nahru si trošku na slušňáčka. To prčiz, já už nemám healed pusty. Mám healed. To je over, pa, brr. Kam potřebuji tam neskutečný help, jsou tam nahitovaný týpci z toho. Kde jsi, ale? Tady na té straně, na který jsem furt, tam úplně mě brutálně drtí několik nahitovaných týpků tam moment. Bylo. Ty pan! Dobrý, kryju tě, je mrtvej. Bacha! Dobrý, nelízlo mě to. Bacha, tam je! Hele, já s nima nic neudělám, když jsou ode mě moc daleko. Já nemám ty healthy. No, tak to je blbý, tak to nehraju teda v tom případě broku, tě musím něčím krýt. Hraj klidně broku, já to zvládám jako. Protože když hraješ broku, tak mám ještě podporu, jakože že jdeš se mnou, co? Jo, Foxy, jsem hned jsem přímo za tebou. Až, tady! Týpan! To vás sundáte. Jdeme. Bacha, dobrý. Mrtvej. Už tady. Kill. Tady pojď se schovat za tu stěnu. Počkat, tady týpek, tady. Musánku. Mrtvej. Prej dominuju, nebo mi napsalo mi to domination. Jo, jsi první teda. Někoho běhl mě, anebo někoho jiného. Bacha, jsou tam, je jich tam hodně rozhytěných, jo? Jo, já jsem tam prostě naběh. Bacha, dva týpci přímo tím směrem. Kterým jdu? Kterým chodívám. Je hodně rozjetěnej, toho zabiješ. Zdrhá. Slyšel granát. Jdu tam. Jdu
jdu mu zaplatit jeho milovanou smrt. Počkej, čekej na mě, já tě vidím. Tady týpek mě bejtí. Mám ho. Fakt, dobrý? Jep, ale mám hodně málo HP. Typa, vy furt nebejtěte už. Co s tím fakt otravujete? Myslíš si, že mě ne? Že to nebejte. Kam už ješ? Ne, teď mě zabili. V pohodě. Hej, veden, zatím vedem, jo, pohoda, klid, klid lidi, tady je důležitý klid, když spanikaříte, tak prostě je to někde, jo? Dobrý. Nebudeme mluvit prostě, protože mluvit prostě se taky nemá. Není rozhytěný ten jeden, jo, je mrtvý, dobrý, někdo dává. Hej. Kamu ta díva? Já furt říkám dava. Ta díva, to je mega dobrá zbraň, že jo? Že jo, Freddy. Jo, jo. Ty jsi jednomu tady nově přidali, ne? Nebo jsi to platil něčím, ne? Nebyla, ty jsi to třeba s Overwatchem. Bacha. Hoši, pojďte, zabij mě na spawnu. Úplně normálně tryhard mod. Tady jedu. Jsem mrtvej, bacha. Tady tryhard mod max. Jsi mrtvej. Jo, ale kámo, kdybys viděla, kámo, rychle spawnu se, aspoň ať žiju. Já jsem se stihnul tak jako, že jsem dal už betu. Kámo, já nevím, já nebudu první. Já taky ne, podle mě bude někdo z týmu. Buď ty, jsem první. Kecáš. Kecám. Ní, já jsem fakt první. Toto byla hodně dobrá betl. Toto byla dobrá betl, to se musí jako uznat, dámy a pánové. Za tohle betl si zasloužíme aspoň 3 lajky. Tři lajky za tuhle battle, jo? Jsme strašní žebráci. Ne, kamo, prostě 3 lajky za tuhle battle, pojď další. Soundmail, pojď. Random mob. Tak jo, pojď. Lidi, dáme tady, kolik ještě dáme, asi tak jednu battle. Takže jestli tady bude... A pak bude třeba rozbalování petu v Robloxu. Takže jestli tady bude třeba 6 lajků, tak se můžete těšit na pokračování z Modern Ops. Přesně. Ale musí jich tu být 6. A když čím víc jich bude, tak tím víc víme, že chcete tuhle sérii. Chápem to, lidi, chápem to. Facilities. Ojoj, počkej. Dobrá strana? Řekni dobrá, špatná, rychle. Špatná. Tak. Ne, počkej, ukáž, kde jsi. Dobrá. Kde jsi? Jo, to je ta dobrá, sorry. Kde jsi? Ach jo, já jsem si kvůli tomu už vzal ten. Mě hitil. Já jsem vytnul toho týpka. A ty jsi to hodila. Já jsem umřel. Běžím za tebou. Hej, tady nikdo není od těch šrudejšů. Jo, to byste málem zabili. Bacha, je tam... Ne. Takže beru broku. No, je zemrtvej. A to je... Oj. Bacha má je... FNP 90. Hoď mu tam granát po nohy. Jinak ho nezabij. Ale kde? Jako... U tebe, tam kde chodíme. Teď jsem nějakýho typka tady killnul. Dostávám se jim ke spawnu. Hej, jdem. Kam jsem u spawnu. Hej, ne? Já tady s tebou nejsem. Jo, už tady s tebou jsem. Bacha, jde vám. Já mu jdu dozad. Nejdeš mu dozad. No, jednu chvilku jsem ušel, ale jenomže on se otočil. Bacha, jsou nám u spawnu. Já už... Jsou tam všichni u spawnu. Mně to přišlo nějaký divný, že tam nikdo není. Tak já rychle teď mám k něm, k jejich spawnu. Bacha, tady je jeden. What? Hoši, fakt ho nejste schopni zabít? Běží ke spawnu. Jdeme, hej, Divo, Freddy, Divo. Neříkej mi Divo. Divo. Do prčic. Jestli mi ještě jednou řekneš Divo. Divo. Ne! Nice. Já jsem tam někomu pomohl hodně.
to jsem byl já. A máte tam jednoho týpka, který má jednu čárečku, takže toho byste měli zabít úplně ran, úplně v poho. A jako bez keců. Ne, zabiju. Nope. Ty pan viděl, že jsem házel granát, tak nic nedělá. Bacha, jsou tady u mě. Zase mě dali přes stěnu. Já zabijím na... Jak to, že mě umí dávat přes stěnu? Já zabijím na spawnu. Bacha, jdou k nám na spawn. Takže pokud umřeš, tak... Podělej! Já si to zajímavou pistolečku. Střílej! Do! Ten typek je takovej retard! On mi ne... Lidi, ten typek mi nepomohl. Tam prostě nahý, rozhitovaný týpek. Týpek mi ho jde tady vyžrat. Který? Prostě od nás mi ho jde vyžrat. No, ten týpek už zdrhnul, ty že? Komer. Čekaj na mě, Davo. Divo, divo, divo. Ty jsi taky umřel, Freddy? Jo. Hej, proč tam nikdo nešel? Freddy, čekaj. Check, please. Bacha, dvoukudou. Mrtvej. Ještě jeden tady byl. Ten nás není furt zabíj. Další. Další bacha, jeden. Kámo, to přežil. Ne na dlouho. Pistolka. Run for... Run pistol. Granada. No, na mě způsobem našli nějakou cestu, kterou nám chodí do nás. No, já jsem ho mezi tím zabil, takže pohodka. Ale já jsem je zase rozhytil. Freddy, kde jsi? Potřebuji pomoct, hej. Pojď za mnou, hej. Jsem hodně blízko tebe. No, jo, ale já jsem už neměl co dělat. Hoši, pojďte, hoši, to musíme udržet. Na tu chvilinku. Na tu maličkou chvíličku a vyhrajem. My jdeme prozkoumávat jejich tajnou cestu. Na to bych já kašlal. Našli jsme jí, kámo, nice. A nemaj kurma. Nemaj kurma, ne? Yes! My jsme jim to zabrali. Já jsem šel jediný prostředkem, takže... Oni nám nemohli dostat. Chodit do sa. Jsem první, 15 kl, 4 asistence, 7 smrtí. Kolikátej jsem já? Druhej. Super, kámo, super. Tohle takže, to by se asi stačilo. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, že dáte like, sa, odběr sa, zvonečko sa, sdílako sa a komentář. Čau. Čau.